Vítejte u dalšího vlogu, dneska je sobota, venku je takový krásný výletový počasí, ani ne teplo, ani ne zima, tak jsme se rozhodli, že se pojedeme kouknout do Dětinic, protože tam je nějaký food festival a třeba cestou se podíváme ještě někam jinam. Tak pojďte s náma. Jsme si teda teďka cestou do Dětinic udělali zastávku ve Starých Hradech, protože to je při cestě a ani jeden jsme tam ještě nebyli. Takže se tam jdeme teďka podívat. Thank you.
tak my jsme se z Děděnic přesunuli k Příšovicím, kde se teda vykoupeme, protože se udělalo strašný vedro a máme to teda po cestě domů. Jinak teda v těch Dětinicích tam byl vstup na osobu 50 korun, plus jsme platili parkoviště 40 a vlastně tam jste si i museli vyměnit jakoby normálně vlastní peníze na nějakých zlaťáky, které byly, to už jste tam určitě v tom videu viděli, protože za naše peníze jste tam jakoby nic nekoupili. A jinak teda mně se to docela líbilo. Mně taky. A prej tenhle ten festival tam mají mít ještě dvakrát tenhle ten rok, takže kdyby vás to zajímalo, tak se tam určitě jděte podívat. A my se teda teďka půjdeme vykoupat a tímhle s tím bych chtěla ukončit tenhle ten vlog. Tak zase někdy příště. Ahoj! Ahoj!